A jestli jste měl nějaký plán, jestli jste měl v kanceláři mapu Ruska a dával si špendlíky, jako tady prostě se chci podívat, tady se chci podívat a tam pojedu, anebo to bylo takové jako plánované, jestli to bylo plánované, jakoby plánovaný systém, jakoby systémově nějak projet to Rusko, poznat to Rusko, anebo to muselo být taky, co se naskytlo jako příležitost? No tak já jsem tam nebyl u cestovní kanceláře ani jako soukromasová, byl jsem to novinář. Takže jsem samozřejmě plánoval. Ano. Plánoval jsem, jezdil jsem tam samozřejmě pochopitelně za prvé, kde se něco dělo. V roce 2015 jsem třeba strávil 136 dnů v Donbase, hlavně tedy v Doněcku, na straně proruských separatistů, kde se něco dělo, nebo na Krymu, nebo olympijské hry. Ale současně jsem hledal témata, o kterých jsem si myslel, že by mohla být přitažlivá pro běžného českého diváka. A nejen politická, jo, ale že prostě jsem si říkal, třeba někoho napadne jako mě, slézt nějaký, nebo vylézt a slézt dolů nějaký vulkán na Kamčatce. Tak jsem jel na Kamčatku, byl jsem tam teda asi třikrát, dva ty vulkány jsem tam opravdu zdolal, byl jsem až nahoře. A stejně jako na Sachalinu, nebo na Bajkale, nebo za Polárním kruhem, na Severním Úrale a tak dále, kde vznikaly především objektivy, které jsem pro Českou televizi natáčel. Ale 95% cílů jsem si stanovil já. Ano, měl jsem v kanceláři obrovskou mapu Ruska, kam jsem si píchal vlaječky, jo. Ale přiznám se, že mě to asi po roce přestalo bavit, jo. Protože jsem věděl, že stejně budu dál cestovat. Jako vím, že jsem určitě navštívil více zemí, více míst než běžný Rus v jeho zemi a nacestoval jsem tam tolik, myslím, že to tady píšu o tom v letadle, že jsem asi vícekrát než osmkrát obletěl země kouly, jenom svými cestami po Rusku. Prostě hledal jsem témata, o nich jsem si myslel, že by mohla být zajímavá. Vy tam velmi poutavě popisujete rok 2014, Krym, kde jste byl, včetně názvu knihy, kde popisujete tu situaci, jak jste tam obcházel ty zelené mužičky, kde se tady v Evropě jsme vedli tu diskuzi, kdo to teda asi tak může být, co by to tak asi mohlo znamenat. Pak Jindřich Šídlo to letos tak jako pěkně charakterizoval, že se to stává takovým dobrým ruským zvykem, že nejdřív zimní olympijské hry a pak hura na Ukrajinu. Takže to tam bylo v tom roce 2014 a letos taky. Že to bylo v tom stínu v podstatě olympijských her, které že končily v Soči a najednou se tam prostě vzali zelení mužičci a vy jste se tam ptal, někoho odkud. Já jenom dvě věci ještě teď k vám. Stejně jako to bylo po Krymu, tak to bylo letos. Jen co skončily olympijské hry v Číně, tak běhlo pár dnů a kde mediální zájem a Rusové vtrhli na Ukrajinu. Já si pamatuju, když jsem byl v Soči a radostně jsme si tam na počest Samkový převlíkali ty bundy všichni tím zlatým nahoru. Chodili jsme potom v Soči, abychom ukazovali, že jsme Češi a že prostě máme zlato a tak dále. A ty poslední dva dny už to nikoho nemoc nezajímalo, ta olympiáda, protože už jsme sledovali, že se něco děje, jo? Že něco bouchne. Já jsem taky poslední den odletěl o prakticky několik hodin dříve, abych stihl letadlo na Krym. A byl jsem od prvních dnů na Krymu až do onoho referenda. Druhá věc je, když jste se toho dotknul, ten režim je postavený na lži. Když mluvím o těch zelených mužících. Ten režim, a mám na mysli, ať už Putina, když byl prezident, nebo Medvěděva, když byl prezidentem, je postaven prostě na lži. Potápí se Kursk, ten je na dovolené, jestli si pamatujete ponorku Kursk. Nic se neděje, máme to pod kontrolou. Bohužel všichni tam zařovali. Je Beslan, pošlou tam protiteroristické komando a na konci je 118 dětí, pokud se nepletu, a skoro 200 dospělých. Byl jsem tam, vím, před očima mám mámy,
kterým tam ty děti umřely v té škole. Znovu lhal. Potom jdete na divadelní představení na Dubrovku v Moskvě, vtrhne tam čečenské komando a to ruské protiteroristické komando sice zničí ty teroristy, těch 30 nebo kolik jich bylo, ale mezi tím otráví dosud nezjištěným plynem desítky dalších nevinných lidí, kteří prostě přišli na divadelní představení. Máme to pod kontrolou, vždycky jsem slyšel z úst Putina. Sledujeme to, nedovolíme, máme to pod kontrolou. Já když jsem byl v mém milovaném, velmi rád jsem tam jezdil, městečku, městě, možná jste tam někteří byli, Bachčisaraj na Krymu, kde je ta slavná fontána, o níž píše Puškin, tady na odbočím, jestli jste někdo tu fontánu viděli, tak mi dáte za pravdu, že to je kousek železné rezavé trubky, který čouhá ze zdí a teče voda, jo, do takové výlevky, kterou míváme někteří na chalupách a na chatách. To je ta slavná Bachčisarajská fontána. Jo. Tak jsem přijel do té Bachčisaraje a oni obklíčili, myslím si, že to byla dělostřelecká základna, co asi 20-30 metrů stál ruský voják, úplně v nové uniformě, naleštěný, měl krásné boty, všechno, měl masku, samopal a oni nesměli s nikým mluvit. Zase, aby lež. A já jsem tak důl do toho jednoho vojáka, že všichni říkali o nich zelení mužíci, to se ujal ten termín, a já mu stále říkám, tak mi řekni, odkud seš, a on se vždycky takhle otočil a nechtěl se mnou mluvit. A už jsem jako asi po šestý, po sedmý, po osmý se ho ptám, furt se před mnou otáčel, a říkám, jsi z Ruska? A on tak jenom procedil mezi zuby, a odkud bych asi tak byl? A zase se otočil. To je název ty knihy. To je, já jsem zvolil proto odpověď na moji otázku, která koresponduje s šířením lži. Já jim znám tu knižku. Já ji nemusím držet. Děkuju. Která koresponduje s tím šířením lži. Víte, my jsme všichni potom pátrali a z toho Kremlu neustále přicházeli. My s tím nemáme nic společného. To nejsou naši lidé, to nejsou Rusové. To není ruská armáda. To není ruská armáda, to nejsou Rusové, nemají nic s námi společného. Uběhlo pár měsíců a myslím, že jich bylo 306 a Putin v Kremlu jim udělil vysoké řády a vyznamenání především za ohleduplnost během návratu Krymu do domovského přístavu. Takhle se to romanticky možná pro mnohé vysvětlovalo. Že prostě ti vojáci byli tak ohleduplní a tak milí při tomu návratu toho Krymu do Ruska, že si zaslouží ty řády. Sakra jsem si řekl, že on to neřekl, když se celý svět ptal, odkud ti chlapi jsou, to odmítal. On odmítal po roce 2014, my s tím nemáme nic společného. Tak jsem zajel jednou s kameramanem, museli jsme po strašných silnicích a dojeli jsme do města, které se jmenuje Doněck, ale není to ten ukrajinský Doněck, je to hraniční město mezi Ukrajinou a Ruskem. Malinké městečko. Mimo jiné bylo to blízko, tam byl soud s tou pilotkou Savčenkovou, s tou Ukrajinkou. A tam vedla jediná železnice, která spojovala obě země, Rusko a Ukrajinu. Tak jsme vjeli přes nějaký les, jsme šli dlouho přes nějaký pole, abychom byli co nejblíže, aby nás nikdo neviděl, ty železnice. Jo? Tak jsme tam s tím kameramanem došli a jede dlouhý vlak, znáte to, ten má 50-60 vagónů, vezl vojenskou techniku. Zase jsem si řekl, dámy proměnou, sakra, kam asi tak ten vláček jede, když Putin tvrdí, my s tím nemáme nic společného a my jim nic nedodáváme. Sakra jsem si řekl, bylo 500 metrů na Ukrajinu, možná kilometr. Kam ten vlak asi mohl jet, když tam žádná křižovatka před tou hranici není? No samozřejmě, že jel pomáhat do Donbasu. Všichni jsme si kladli otázky,
v roce 2018, 2019, 5 let po událostech v Donbase. Odkud oni furt ti proruští separatisté mají novou techniku, odkud mají zbraně, odkud to berou, teď musí opravovat ty tanky, odkud střílejí ty rakety. No, sami si je doma v kuchyni nevyrobili. Víte, já jenom o tom mluvím kvůli tomu, a vždycky při prezentaci té knížky je to mé tvrzení. Já neříkám nic jiného, než to, co jsem viděl na vlastní oči, slyšel na vlastní uši a cítil na vlastní kůži. V té knize, když odpočím, není vymyšlené jméno. To jsou všechno lidé, kteří opravdu existují, a to, co mi tam říkají, tak cituji to většinou, co už stejně řekli v České televizi. To jsou hrdinové mých reportáží, ať už politických do událostí, nebo objektivů, horizontů a událostí a komentářů a tak dále. To jsou lidé, kteří stále asi ještě existují, pokud samozřejmě neumřeli. To nejsou vymyšlené příběhy. Všechno, co tam je, já jsem opravdu zažil. Takže když mě někdo postaví před Putina a řekne mi, tak mu to řekni, nebo mu to řekněte, tak já mu řeknu, sorry, těch 500 metrů, který zbývala ta železnice na tu Ukrajinu, tak ten vlak nemohl odbočit. Ten vlak prostě tu hranici projel. Mluvím o tom tak dlouho jenom proto, abych vyjádřil ze sebe, bohužel, tu skutečnost, kterou já jsem tam vnímal čím dál tím silně jako novinář, že ten režim lže. Víte, mě se někdy na těch besedách někdo zeptá, a Ukrajinci nelžou? Samozřejmě, že lžou. Všichni lžou. Když je válka, tak všichni lžou. Jeden vedle druhýho lže. Ale já vždycky v tom se snažím najít takovou tu, promiňte, možná je to naivní, tu milosrdnou lež. Že na jedné straně někdo lže, protože dělá svinstva a je hulvát. Tak ten lže. A na druhé straně někdo lže, jenom proto, aby těm svým vlastním lidem nalil novou sílu, nebo možná je to naivní představa, mi někdo řekne, že aby jim nalil sílu, aby jim nalil optimismus, aby jim řekl, já to vím, prostě schořel ti dům, půlku tvý rodiny Rusové zabili, a teď mu zalžu v něčem. Jenom proto, abych v něm posílil nějakého ducha. Já tomu říkám ta lež, kterou mohu odpustit, kterou mohu pochopit. Mě se někteří ptají, teď ten Rus jako na to měl právo. A já jim vždycky dávám příběh, který se zrodil u jednoho manželství na Krymu, které se rozpadlo, protože já sám jsem to sledoval. Potom v roce 2014 ona byla ruská, on byl krymský Tatar. A asi po 12-13 letech, už nevím kolika, se tak doma začali hádat, kdo jsou ti zelení mužičci, že to manželství padlo. Rozešli se. Nedali to. Ani ten chlap, ani ta ženská nedali. Ona ruská, ona je hájila, teď nás přišli osvobodit von, přišli nás okupovat, konec manželství. Když se dívám dneska na to, co se děje Rusko-Ukrajina, tak mi na základě toho manželství vždycky argumentují takovým přirovnáním, že představte si, že bylo jedno manželství v dobách Sovětského svazu, Moskva a Kyjev, jo? Že byli to dva manželé. Nejen to manželství se rozpadlo, protože se rozpadl Sovětský svaz. A ta ženská, ta žena, po tom rozvodu si najde novýho chlapa. Ten chlap se jmenuje Západ. A rozhodne se, že už je dávno rozvedena, už to dávno skončilo, a už jí nezajímá, co dělá ten manžel, už je to zapomenuto manželství a teď si najde novýho chlapa, partnera, který se jmenuje Západ. A tamten starý manžel se to doví a přijde za tou bývalkou a rozbije jí hubu a zmlátí ji, protože on jí to nedovolil. Jo, já používám velmi rád tohleto srovnání. On, ten Kreml, ten manžel, nedovolil ten bývalý. Už po 20-30 letech od rozpadu manželství zjistil, že ta si našla novýho šamstra a já jí to nedovolím, tak přijdu a zmlátím ji. To udělal podle mě Putin. Že prostě nedovolil a nedovoluje to nikomu z bývalých satelitních zemí, aby se rozhodoval sám. Těch zemí, které jsou v alianci, se patrně zatím ještě obává. Ale Ukrajina, která byla mezi někde, no tak to si to vyřídil jako se svou bývalkou. Budeš poslouchat mě a já ti dovolím
s kým budeš v partnerství. Což pro ty bejvalky a nás, ty bejvalí, je někdy mnohdy těžko pochopitelný, že má mít souhlas od někoho. A bohužel ten ruský režim dnes dělá to, že chce mluvit do k těm zemím, které byly v jeho zájmu, jako ke svým bejvákám s tím, že já můžu něco dovolit. Já jenom zase odločím, aspoň nemusíte domýšlet otázku. Ne, já mám otázku. Jo? Víte, to je v roce 68, víte mnozí, co se stalo. V roce 2018 jsem objevil vojáky, kteří seděli ve druhém a ve třetím letadle, které přistálo na Ruzyni v srpnu. A přišel jsem mezi ně. Dostal jsem vlaječku na památku, 50 let operace, oni si dávali mezi sebou vyznamenání, vždycky řekli, sloužím Sovětskému svazu, přišlo mi to divný, budiš, mají své zvyky, v roce 2018. A brali mě, jako že jsem jejich, jo? Že si mají s kým popovídat. Brzy zjistili, že já mám jiný pohled. To jejich vyprávění beru jinak. Byl jsem s nimi v Moskvě a byl jsem s těmi výsadkáři ve Volgogradě. Ano, starší pánové. Ale všichni byli jednotní v tom, že nás osvobodili. Že jak jsme nevděční, co jsme jim to provedli v tom 68. A mluví jenom o tom proto, protože řekli, přece my, kdybychom k vám nepřišli, a oni to tak dneska říkají na Ukrajině, to je úplně podobné, prakticky totéž, přece my, kdybychom nepřišli, tak mezi Berounem a Příbrami jste měli tajné sklady a na hranicích stál Bundeswehr a americká armáda. My, kdybychom tam nepřišli v tom srpnu, tak tam máte ty Američany. Dneska tohle oni vysvětlují v souvislosti s Ukrajinou. Oni přišli, si pustíte jakoukoliv ruskou televizi, tak oni dodnes tvrdí, že brání světový mír. To je takové tvrzení dneska v Rusku. My bráníme světový mír. A bránit mír v Rusku je nesmírně citlivé téma. Pro mě i pochopitelné, opravdu, jestliže tvrdí, že 27 milionů, někteří 20, je obětí za druhou světovou válku, že prakticky každá rodina někoho má ze svých dědečků a pradědů, kteří umřeli na bitevním poli, tak všichni to respektujeme a všichni se před tím stáníme, protože osvobodili svět před fašismem. Ale tvrdí dodnes, že brání světový mír a že by nejradši ubránili i nás a nechápu, proč jsme v Alianci, proč jsme je zradili, tak si myslím, že už je to zneužívání a využívání historie, na kterou mohou být hrdí, ale která už dnes s invazí na Ukrajinu nemá nic společného. Vy jste říkal, že Putin, nebo Putinova snaha je o obnovu